holčičky, tak já jsem strašně ráda, že na konci prázdnin stihneme vařící živák tady z domova. Připravujeme vlastně jídlo pro Krišpínka, který se vrací z Bali, kde oslavil narozeniny, oslavil je tam beze mě, takže mu dělám mladou kachnu, kterou má rád, a budu zkoušet hoskový knedlíky, který jsem nikdy nedělala. Dokonce jsem se na internetu dočetla, že kdo neumí, nebo že dřív bývalo, že dokud žena neuměla hoskový knedlík, tak se neměla vdávat. Tak možná se neměla vdávat, že ještě neumím, že jo. Nejsem daná teďko, nemyslete si, jako myslím tak celkově. Takže to je tak, a ještě k hoskovému knedlíku je to jídlo, vlastně, nebo co jsem si tam dočetla na tom internetu. Je to vlastně jeden z nejlevnějších pokrmů, protože vlastně na kilo mouky potřebujete jenom jedno vajíčko, říkali dříve kochaři. Tak jinak, jak se máte, holčičky moje? A kolik vás tady mám? 2000. A já vám ukážu, doufám, že Krišpín jako v letadle. Tady je to takhle pro něj připravený na zítřek. Přiletí v 7 ráno, takže dárky nezabírej, ať kdyby se Krišpa koukal, takže doufám, že to mít radost. Dort mám v ledičce kupovaný. Tak a já začnu asi tím, budeme dělat dva druhy těch knedlíků. Myslím, že se mi nepovede ani jeden, jo. Jeden z polohrubý mouky, druhý z hrubý mouky. Jeden se sodovkou, který se nemusí čekat, až se vykyne, a druhý s drožím. Jinak se samozřejmě, holčičky, možná můžete na cokoliv ptát, já vám jenom chci všem poděkovat, jak jsem včera dávala to storyčko, jak jste mi psali, že všechno zvládám, a já jsem pak napsala, že vlastně nezvládám, že jsem hrozně unavená, že jak Roza byla nemocná, tak jsem opravdu moc nespala. Tak jsem hrozně ráda, jak jste mi tam všichni psali, že v tom nejsem sama. Tak děkuju, že vás mám. Tak. Tak zatím tě holky jenom zdraví, protože se připojujou. Dobře. Jinak, holky, jediný, co jsem stihla udělat, je, že jsem si došla kvůli vám nezgamany, ty. Jsem měla tak množství, že se nám udělalo špatně. A nějak pomalu postupně půjdu třeba na barvu někdy, na kosmetiku, na řasy a tak. Takže si dám jedno vajíčko. Jak to, že nebyl živák s Gábinou? Protože ona říká, že je někde na nějaký akci. Bude s Gábinou. Zdravím, zrovna jsem pokoupila té škuře, tak se budu inspirovat. Vítejte zpět a díky za živák. Děkuju. Já jsem se vás taky už moc těšila. Opravdu jste mi chyběli. Takže vajíčko. Jsi krásně opálená. Jaká byla dovča? Dovča? S dětma? To není dovča. Tak a bude to jako hrnečkovej, jo. Takže si dám vajíčko. 1,5 hrnku vody. 1. A do té půlky druhý. Rozdrobím to držím. Jinak dneska jste mě pobavili, nebo ne vy, všichni. A psali mi asi tři maminky, že neumí dělat příkrmy. Že kupují ty staničky, které já samozřejmě taky kupuju, ale když jsem doma, tak vařím tak, aby se z toho mohly najíst všechny děti. Takže příkrmy si brzo ukážeme. Jak dlouho jsi byla v zahraničí? Bych řekla tak 2 roky, ale byly to zhruba 1,5 měsíce. A bylo to dlouhý. Ako jsi tak rychle schudla, máš můj obdiv. Vůbec nejím. Jako vůbec. A to nedělejte, není to zdravý. Takže půlku droždí. Myslím si, že se nám to vůbec nepovede, holky. Chtěla jsem jako vtip i jeden koupit, ale pojedu pro něj zhruba ještě, až doděláme tam živák. Spí malá celou noc? Ne, ale je hodná. Chtělo se vám domů ze Španělska? Ano. Tak. Chtělo, protože to má dlouho a chyběla mi, protože se strašně těším na Krišpína, kterýho jsem neviděla 1,5 měsíce a už mi tak nějak chyběla jako vůbec celkově tady česká kultura, český lidi a tak. Od kdy jsi začala dávat příkrmy? To nevím, že to nemám říkat úplně chodbý. Mají se dávat od ukončeného 4. měsíce, já jsem je začala dávat od začátku 4. měsíce.
Kde máš holčičky? Nahoře. Kolik jsi od porodu zhubla? Jenom, já jsem se nevážila. Ještě. Holčičky jsou nahoře, protože já mám dneska chůvu. Celé odpoledne. Proto jsem mohla jít na nechty a proto můžu dělat klidu živák. Takže nakrájím si housku na čtverečky. Zhruba, že jo. Dělá se to tak. Jestli dáváš do příkrmu olej a jaký? Ne. Roza dneska měla, byl vlastně poprvé maso a dělala jsem normálně bio kuřecí vývar a k tomu jsem dala jenom mrkev a pak jsem jí rozmixovala ty mrkve jenom s tím vývarem. A strašně to chutnulo. Prosím tě, kde prej spím, jestli pojedu domů po vaření? Pojde. Pepino, my jsme se dokonce, to vám musíme holky říct, my jsme se včera neviděli s Pepinem. Jo, jo. Recept, kde berete na vše energie, děkuji. Já vůbec žádnou nemám, holky. Mně se chce jenom plakat a tak. A zase, jako když vím, že to Krišpínkovi udělá radost, že zítra, myslím si, že nečeká, že v 7 ráno tady budeme nastoupení všichni, mu přát s dortem a s dětským šampaňským, tak to je asi pro mě to nejvíc, co může být. Tak. 3 hrnky mouky. Že vraj každá hladovka prodlužuje život. Do nekonečna. Takže dávám 1 hrnek polhrubý a 2 hrnky hrubý. Myslím, že tohle všechno umíte hodně, že jo? Dneska je to opravdu živák takový. Dneska si nic nenaučíte. Dneska můžeme tak jako podrbat o tom, jak jsme zoustaví a unavení. Kdo ti hlídal barák, když jsi tu nebyla? Brácha tady bydlel můj. A když nejíte, nemáte nutkání tu kachnu regulárně sežrat? Vůbec. To už pak se vám úplně jako, vlastně už nemáte ani chuťový buňky. Nemám, vůbec. Ne, jsem si dneska dala trošku vývaru. Tak. 3 hrnky toho, jo. A tohle mělo nějak ale, aby se nakvasit, jo. To nekvasí. Měla bys teda do tepla. Myslím, že celý to je teplý. Já tady mám v troubě. Byla jedna z mála věcí, co udělal prakař dobře. Takovej teplejší šuplík. Takže já si to dám do teplého šuplíku, teda na chvilku. Kde je Jaromír? Jaromír je doma. Má hodně práce. Jak zvládáte ten bulvár? Já ho nečtu. To je asi takový nejlepší řešení, co můžete dělat. Tak já si tady promíchám to těsto. Kolik bude Krišpínovi let? 12. Do 6. třídy. To měl odklad. Mýmka do školy ještě nejde, protože je v září. Tak. Už máš doma Hafíka? Jo, Bonnie i Happyka. Bonnieho i Happyka jsou na zahradě, protože Happy hrozně nahlas dejchá a neslyšeli bysme se. Hele, než mi zejde kvásek, tak já udělám ten druhý knedlík přípravu. Což je 400 gramů polohrubý mouky. On to váží. A tam se nebude dávat droždí, ale dá se do toho dávat sodovka. A já jsem tenhle knedlík, když jsem žila v Americe, tak jsem ho tam dělala, protože droždí jsem věděla, jak se řekli, nemusím ho mohla najít v krámu a dělala jsem si ho, právě jsem to vygooglovala a dělala jsem ho ze sodovky, bylo to hrozně dobrý. A uděláme menší, takže uděláme jen 200 gramů. Takže 200 gramů hrubý mouky. Jestli se prostě neplánuješ natrvalo přesunout do Španělska. Určitě ne. Jedno vajíčko a právě 250 ml sodovky. Vaříš podle internetu? Právě já jsem psala vám, holkám, mým, ať mi pošlete nějaké recepty na knedlíky, takže jsem vybrala nějaký, co? Ten s tou sodovkou ne, ten je jako můj.
ale tenhle je podle vás. Jen vejce, dvě housky. Kamarádíš si ještě s Pavlem Novotným? Jo, já mám ráda Pavla. Do kvasnic máš dát prostě špetku cukru. Děkuji, čas jsem se a hnisů, že jo. Co ti nejvíc naplňuje ve tvém životě? Moje děti. To jiného. Byla jsi v sobotu ve Slaným za bráchou? Jo, jo. Myslím, že nám i stáčí dost lidí to, co dělám. Ne, holky, vy jste teda prázdniny, tak se těšíte, až skončí? Tak. V životě nezajde, jo? Budeš koukat na nový hotel Paradise? Ne, já budu koukat a se strašně těším na tu Terezu Pergnerovou, co bude mít ty rodiny, nebo jak se to jmenuje. To jsme si říkali s Pepínem, že na tom si asi se budeme ujíždět. Jestli už si našla paní na úklid? Ano, Mama Bordels se to jmenuje. Jsou to mámy, které uklízejí, aby si odpočinuli od svých dětí. Můžu to taky budu dělat. Hlavně uklízíte někde jinde, což je dost lepší, než uklízet u sebe. To vás nebaví. Co máš do budoucna v plánu pracovně? Tak já teďko nějak chci přežít. Co je? Víte, jak mi to takhle hezky kvasí, ta sadovčička? Chtěla bys žít ve Španělsku? Tam hrozný systém všeho. Já jsem ve Španělsku měla ráda, ale nějak už ne. Agi, otázku nemám, jen bych vás chtěla moc pozdravit. Jste skvělá máma i kuchařka, hodně štěstí v životě. Děkuju. Tak, mě teda přijde taky hodně řidký. No možná ty se dotky dala moc. Přidám ještě housku. A pojedeme pak koupit hoskové kirliky. Padají vám po porodu vlasy, jestli máš nějaký tip? Tak já beru ten Herbast, který jsem brala vlastně celý těhotenství a pokračuju v něm teďkom, takže nepadají. Ale mám teďkon, kdybyste viděli moje vlasy, jak mám napletený, tak jsem tam z toho udělali dready a je to teda opravdu moc hezký. Zvědavá, co s tím Katie Sitt udělá. Tak já jdu pro... prací prášek, vidíte, jsem fakt unavená. Jak se to jmenuje? Kypřící prášek. Jak se těšíš na září? Strašně. Víš, že rozhodně ještě do školky nepůjde. Ale ty ostatní jo. Takže se těším. A Mia od zejtra jde na tady příměstský tábor na Suchdol. I se svýma spolužačkama ze školky. Takže tam budou mít jako vždycky do tří nějaký program. A pak si jak různě s maminkama budeme kolovat, takže v úterý tady u mě spí Andělka. Tak my já budeme mít poprvé kamarádku přes noc. Co to vaříš? Nestihla jsem začátek. No, jako knedlíky, ale holky, já nevím. Si to podle mě nedělejte. A už potkala jsem se s vámi na kyčlích ve Staténicích a v areálu jste a v reálu jste mnohem hezčí než online. Jo, děkuju. A to jsem... Teda, jsem zapomněla na tu druhou kontrolu. Děkuju. Tak. Jestli by ti vadilo, kdyby se někdo nechal vytetovat stejně tetování, co máš na rameni? Ne. Já vůbec na tohle jako nejsem nějaká háklivá. Myslím, že někdo má, nějaká holka mi posílala jednou, že má vytetovaný moje heslo životní na ruce. Život není to, co chceš, ale to, co vydržíš. Takže mi takové věci fakt nevadí. Holky, já nevím, asi se nesmím ještě vdávat. Teď to je super. Jo. Když přijdeš mouku a budeš se zapracovávat, tak perfektní. Tak dobře. Kouříš? Jo. A nejsem na to pyšná. Jinak, napište mi, co by vás bavilo vařit, protože já opravdu od září se chci věnovat
tomu vaření víc. A chci vařit zdravě. Zdravě? Levně. A rychle. Takže když budete mít nějaký tipy na nějaký jídla, tak pošlete. Se hrozně těším, což bych vám mohla udělat ještě v úterý. Ze Španělska takovej melounový salát, že jsou jako melouny všude v akci, jsem viděla. A byl strašně dobrý, tak to bychom si mohli v úterý udělat. Aby to nebylo takhle patláno, madláno. Budeš letos zavařovat okurky? Já doufám, že ještě seženu. Nemá někdo na prodej okurky? Které město v Česku je nejlepší na wake? Asi Wakeport. Jako, já to mám nejblíž. Jsem měla docela ráda Chomutov, ale tam spadl sloup, takže tam nejezděte. Tam už je teďko nejenom dvoj vlek. A taky ráda chodím na Dbám, že to mám za barákem. Dneska právě, jak tady mám Verču Chůvu, tak jsem si chtěla dojít za Vejkova. A tady žijí. Hřídky to prý máš, prosím tě, protože jsi dala půl mouky a celou sodu. Já si to myslím, no. Já už jsem tam ale ty mouky přidala tolik, že... Jakože ještě, jo? Budu se těšit na tvoje rady s příkrmy. Mám první dítě a budu ráda za každou radu. No, ale nezačínej tak prostě jako já. Jsem si dokonce vzala od paní doktorky brožurku, takže to budu chtít dělat opravdu tak, jak se má. A mě máma říkala, že když já jsem byla malá, tak zase byl trend v příkrmech takovej, že mi ve dvou měsících škrábala játra. Takže ono se to opravdu stále mění. Tak já myslím, že tohle už vypadá jako knedlik. Když už se tady mluví o tetování, tak se chci zeptat, co znamená to tetování, co máte na dlani. Nic, to jsou takový smajlíky. Protože když se sám život nesere, teda sere, nesere, nebo jak to říct, tak si prostě dáte smajlíky na ruku, aby jste byli pozitivní. Tak, kolik tam máme lidí? 4000. To je rekord? To asi jo. Ty brďo, holky, děkuju. Mě teda hrozně i potěšilo, jak jste psali, že se opravdu těšíte na živák. No, tak tohle je takový knedlík ze sodovky, jo? Agátko, co měla rozhárka na pravém kolínku? Měla tam leukoplast. Takže si nevšimnete. Rozhárka byla nemocná ve Španělsku, měla 40. Dva dny. A pak si udělal takový flek na noze, s kterým jsme jeli do nemocnice. Tady jsme si mysleli, že je impetigo, teda já. Ty doktoři taky, takže nám dali antibiotikovou mastičku a já jsem jí to občas lepila, když jsi tam měla tu mastičku. Ale nakonec vypadá to impetigo nebylo, protože jí to jsme přijeli do Čech a mizelo jí to. Možná měla alergii na Španělsku. Tak, vařila by si i vegetariánská jídla? No, jako vařila, ale... Tak, kvásek tak nějak zešel. Ale Krišpa má rád hodně maso. Takže si myslím, že mi to úplně neprošlo. Tak, teď si tady zadělám ten druhý knedlík. A pak pojedem spolu do květnancovnu koupit. Dobrý den, mohu se zeptat prosím na značku nosítka pro rozárku? Ergo Baby. Tak mě tady všichni haní, jak ho mám špatně uvázaný. Takže bude taky živák. Já jsem se právě domlouvala s paní z Ergo Baby, že přijede. A uděláme si živák o různých značkách, různých nosítek a jak to správně zavazovat. Protože si myslím, že každý bojuje. My třeba tady, když nám to přišlo, tak tady bylo pepíno zrovna. A zhruba tak 2 hodiny jsme to zkoušeli, než jsme přišli na to, jak se do toho leze. Tak, tohle já takhle to vypadá. To já takhle přikryju. A dám to do té teplé věci. Je mi 50 a ještě jsem nikdy nedělala knedlík. Aspoň vidím, jak se dělá. Díky. No, já bych ho taky nedělala, kdybych si nerozhodla, že nebudu vysílat živě. Já jsem na to taky vyprdla, že mám jeho koupila, takže z toho nemějte depresi. Tak. Přesně jak říkáte, dřív naše maminky neřešily, co kdy dát a jsme zdraví. Přesně tak. Myslím, že ta pošahanost teďko všech těch... já mám teda naštěstí skvělou paní doktorku, ale... Občas, jako když vidím, když se občas podívám na Emimino, kam chodím, tak jsem v šoku, pardon, hoky, já jsem si napisala.
tak jsem v šoku. Tak jsem v šoku, co se tam řeší. A jestli jako jeden plátek jablíčka nebo dva. Myslím, že by se to všechno mělo dělat selským rozumem, tak trochu. Tak. Co říkáš na Kazmu? Já jsem to neviděla, já jsem svoje lístky dala sekře, protože jsem tady nebyla. A vůbec sekře se to líbilo, Pepino tam bylo, tomu se to nelíbilo. A já na to asi určitě nepůjdu. A já se těším, protože jít na Barbie, kterou jste asi všichni viděli. Tak, jdeme nasolit, nakmínovat kachnu a uděláme zelí. A tím si odpověděla, co bude k těm knedlíkům. Perfektní. Tak, kachnu já opravdu peču na hodně málo. Na kolik pečete kachnu, holky? Bych chtěla pít docela dlouho, aby se opravdu celá rozsypala. Akorát, že já nemám to pekáč na tu kachnu. Tak. Jsem si radila kuře. Že jo. Tohle trapné, holčičky, to se mám. Na jakou pečou tu kachnu? Ještě nepíšou. Tak si pustím záznam. 160, 80 celou noc. Já si to tak myslím, že to dám na 80. 5 hodin na 120. 80. 80, na celou noc na 80. Počkejte, jako když je teďkon už 8, 7. Mi to nespálí do rána, jo? Tady peču celou noc na 80, ráno přidám na 130 a poslední hoďku na křupku. Tak. Takhle si kachna 412 korun, to je dost. To je fakt hodně. Tak, jste úžasný. Někdo na 90, někdo na 80, někdo i na 60. No a já ale do ní vrazím vždycky. Mám jenom zelený, jo. Zelený jabko, to tam nedávám, dávám tam červený. Za prvé to vytáhne ten smrad. A za druhý to drží tvar. Tak, krk uříznu. Odkud máš prosím tě svetr? Jo, tak to fakt nevím. Strašně dlouho, holky. Vím, že se mi na ně často ptáte, ale to je takový můj, to je něco mezi pyžamem a svetrem. Se omlouvám, jsem se ani nenamalovala a jsem ještě v pyžamu na ten čivák. Příště to bude lepší. Založíš si OnlyFans? No určitě. Jako možná, že na tom fakt budu hodně špatně, ale ani to ne, protože já mám jako děti. Jako já to nechápu, že to těm dětem nevadí. Jako jestli narážíte na simču. Tak já ne. Jako samozřejmě, že ty peníze by se mi líbily, věřím, že bych jich taky měla hodně. Ale ne. Potřít kachnu mlékem, to dělávala babička. Zkusíme. Tak já ji hodně nasolím. Šikovná. Prsama dolů, že jo? Tak. Nakmínuju brutálně. Ano, teď tady píšou holky, že máš položit na prsa. Holky, my jsme taková parta, my si rozumíme, ani nemusíme jen čekat. Já jsem přestala říkat holčičky, všimnu, co jste pí. Všimnu, no. No. Tak já se zase začnu. Takže kmínu já se teda fakt nebojím. Na tom smraďátko je bude chutnat. Doufám, že mi tam zhubnul. Nasolit i vevnitř, jo? Ok. Děla, že to už jsem udělala, ale...
Domča Mesároš ti píše, že je ráda, že jsi doma. Já taky, Domča Mesároš se nám stěhuje do Prahy, takže uděláme brzo nějaký živák. Tak a teď já tam ještě leju vodu, teď mi asi budete říkat, že ji tam nemám lejt, že jo? Hořčice máš dát. Ne. Domča Mesároš píše, že hořčice. Tak. Paní říkala mlíko, tak nebudu dávat mlíko, dávat tam takhle a dám tam trochu vody. Výsledek vám samozřejmě ukážu až zítra. Nebojte se, že bychom vysílali až do rána. A máš přidat jablíčko i do pekáčku? Já myslím, že už mám jenom jedno a jednou chuť. Jsou hrozně drahý tyhle zelený. Tak bye bye. No, tak je podlévám vodou. Dej se, vole boží. Tak, a jdeme na zelí. Nemyslela jsem si, že budu krouhat, že ne? Já jsem přišel nějaký trik, když žijete bez chlapa, tak si musíte umět poradit. A to je pravda. No tak já nevím. Jo, zachránce. Nejde mi otevřít zelí. Může teď odbíjí, že to neotevřít. Silák. Ještě, že ho tady máme. Tak. A tohle já dělám vždycky fialový zelí, dělám na fialový cibuli, kterou si nakrájím. Pěním. Moje babička tam vždycky přidávala ještě bramboru do zelí. A zase moje nejlepší kámoška tam přidává kostku. A řeknu, mám zelí s kostkou s vývarem. Fakt dobře. Ale to trochu prasárna. Jenže já jsem dneska dělala vlastně vývar kuřecí, takže já to trošku podleju tím kuřecím vývarem. Neneká, já se nevědám úplně. Já to se tady dělá, já totiž toho moc nevím. Jsem tady dlouho nebyla. Teďko raději jako otevřít to zelí, ono jak je to zpomalený, tak... Já jsem tady dlouho nebyla, tak právě nic moc nevím. A vlastně jako nechci nikoho pomlouvat, protože jsem jenom četla články. A to já nedělám. S tím, co jsme zdrbli, to je klasika. Tak holky tady všechny taky zahušťují bramborou, jo? Fakt, jo. A holky, vyvaříte se mnou někdo? Měla se mnou někdo katnu? A nepovedený knedlíky? Nebo jsem jediná? Budu dělat v neděli kachnu, že většinou kachna se dělá sobotu večer na nedělní oběd, jo? Ak už je něco, do čeho nejdeš, co neumíš, nebo se bojíš? Tak už je, nepůjdu do OnlyFans, to už jsme se ale říkat, to už není vtipný. A já myslím, že když vidíte můj život, tak já moc nepřemýšlím, že jo, takže asi ne. Čteš teď nějakou knížku? Kdy? Ráda by. Vzala jsem si sebou na dovolenou tu třeštíkovou radku, já ji mám ráda, ale jsem tu knížku vzdala. Teď se tady do mě pustili, co? Mně to prostě přišlo moc. Celý přitažený za vlasy. Dobře, prosím tě, co s Jaromírem, kde je Jaromír? Jsem to říkala doma. Má hodně práce. Má hodně práce, musíme se všichni aklimatizovat tady. Jinak se samozřejmě nic neděje. Tak. Myslím, že jsme to spolubili až, že každý si potřebuje trošku odpočinout. Ale žádný rozchod. Ani nic takového, co píšou bulváry, se nekoná. Tak. Že pokud si na mě někdo brousil tebe, tak jsem zadaná. To je fakt tím, která nestávají. Já bych tam ráda dala bramboru, ale já nemám bamboru.
Tak, kdo to bude jíst celou tu kachnu? Krišpín si dá ke snídani. Ne, já ještě musím, já to jenom prostě nestíhám, ještě musím napsat bratrům, jestli se sem zastaví a dají si kachnu. Ale moji kachnu nikdo z mých bratrů neodmítá, takže určitě. No a já to zvedím, teda to cibulku vždycky nechám jenom tam takhle zeskleňovat jet. Nedělám takovou tu do hněda a prostě na to kydnu, tak to zvedím. Koukáme a zítra vaříme podle vás. To jsem ráda. Jestli dáváš trochu z kořice do zelí. Ne, já z kořice mě z ní pálí žáha. Dám tam trochu cukru a dám tam trošku toho vývaru. Nedávám ani bobkový list, ani nový koření. Já moc totiž to koření jako nemám ráda. On bude si nechopši nějaký jeli. Co prý nějaký živák s kazmou? To debíle kopilej. Co, to je kazma? No, je tady. No, mě vždycky chodá na ty živáky. Tak jim ukazuju, jako ať nepomluvám kazmu. Já nevím, já jsem ten film neviděla. A nechci dělat živák s kazmou, já tam vůbec nerozumím. Já jsem na tohle už stará, já nechápu, co on tam na tom... Já tomu nerozumím. Nechci živák s kazmou. Chci vařit zelí. A kachonu. A holky tady píšou, že knížku o Třeštíkový nepochopili. Absolutně taky. No, dám tam trošku kmínu. No, jak mi se vždycky, třeba bábovky se mi strašně líbily, ale nevím, čím to je? Jakou, ale, pardon, no. Radku, jako mám ráda, nechci tady pomlouvat, ale každý na to může mít svůj názor. Jakou značku trouby máš? Siemens. Budeš jíst taky kachnu? Už si nám chyběla. To byla doba bez těch leživáků, úplně mi to chybělo. Jsem ráda, holčičky. Tak, dám tam takhle trošku toho vývaru. Je lepší tam dát bez těch ludliček a bez té pažitky, jo? A kde jsi koupila kachnu, že vypadala moc pěkně? Já jsem byla v Lidlu, tam ji neměli, kdybyste šli zítra pro kachnu do Lidlu. Tak to byl na Smíchově, takže ji koupil Tesku. Protože jsme jako v 6 večer, když jsem vám napsala, že budu dělat kachnu, zjistila, že tu kachnu jako vlastně skoro nikdo nemají, ale tak jsme ji sehnali naštěstí na Smíchově v Tesku. Tak já už jsem toho dneska uvařila, to je krásný dot, chci toho vidět, nebudu vám. Chci toho vidět. Chci toho vidět. No? A prostě co to znamená ten teplej šuplík, jak jsi říkala? Jo. A ale kyne mi to. A to jako ohřívá talíře ze spodu, nebo když právě děláte, nevím, máte plnou troubu a potřebujete brambory dát dolů, aby zůstaly teplý, než se vám dovoře maso, tak to dáte do teplýho šuplíku. Tak. Tak strašně milou zelí. A už nebudu. Holky vědí, že si dělám legraci. Co? Co se tam řeší? Kazma? Že jsem ho urazila? Promiň, Kazma. Jsou na srdci to nejaziko a mě Kazma nevadí, ani mu nezávidím, že vydělává takový peníze. Jenom to není pro moji generaci, já už jsem prostě na to stará. Odkud máš ty řetízky, či co to je? Tak to je poslední věc, kterou mi neukradli ve Španělsku. Jinak už nemám nic, nemám žádný hodinky, kdybyste si všimli. To je Dior, který jsem si koupila sama. A to je Chopard, který jsem dostala od Jaromíra. A tohle je fake. Kdyby se koukala ta, no, jak se jmenuje? Ty nož třešničko. To je fake, hele, za dvě euráče. Normálně na pláži, no. Tyhle ne, ty nejsou fake. Já to tak kombinuju. A tohle jsou My Jewel, ty korálky. Tohle taky není fake, to jsem si koupila sama, ty Cartier. Ten mi neukradli, že se nedá sundat. Tak. Takže pro zloděje, kdybyste něco chtěli, tak já už vůbec nic nemám. Tady byste mi museli uříznout ruku, tak jestli chcete.
Myslím, že se mě končí, takže nám bych moc upřímná. Taky baví vás to? Jestli prostě teda ukradli i Rolexky. Ano. Jak jste zvládli cestu letadlem? Perfektně, já jsem dávala storíčko. My jsme zlítli, jak mi Junka si háčkovala a Roza spala. Zlítli jsme a Roza udělala a hodinu a půl jsem ji tam nosila. Ale tak já myslím, že kdo má víc jak jedno dítě, tak prostě ví, že to tak je. Zvládli. A kdyby se chtěl někdo ptát, proč Jaromír nebyl pro nás na letišti? Tady pro ty bulváry, co se teď chudáci, kterými vůbec nemají rádi, musí si koukat na ten živák, aby mohli psát ty články. Tak Jaromír tam nebyl, protože měl ráno si v 5 jednání nějaký, jo, tak proto tam nebyl a ještě ho měl v Brně. Takže to je důvod. Co, baví se, Vokia? Jo, baví se, že začínáš být hodně upřímná. Já bych to vypnul, že jo? Teda kachnička se nám peče a knedlík. Holky, teď poraďte, mám ho udělat dneska nebo je zítra? Vydrží mi to takhle? Lednici? Tak koukáš, Pepino? Jestli jsi se potom nebála po vykradení tam být sama? Bála. Protože jsem tam sama nebyla. Tahle upřímnost mi moc chyběla. No. Tak mě už vykradli tady, že jo, takže já už fakt zloději nic nemám. A mi to nevadí. Má se lpět na věce, když jsem to volala mámě, tak máma říká, tak vidíš, tak třeba nějaký ten, kdo ti to ukradl, tak to potřeboval určitě víc než ty. A třeba tím nakrmí svoji rodinu. Což není to staré, ale co s tím udělám nic. Tak, uvařit knedlík dnes a zítra ohřát na páře. Vážně, to jsem si myslela. Tak. Věci jsou nahraditelné, hlavně, že se nikomu nic nestalo. Tak. Chcete, aby ten knedlík vařil teďko, abych ještě nekončila živá? Že jo, holčičky. Knedlík hned. Jestli jsi měla špirky pojištěný. Šo. Kauze špirky bych ukončila. Musíte se na seru ještě víc. Tak, posolíme tu vodu na ty knedlíky. Si já se ráno zbudím a tak až nebude černá. Vždyť vlastně, když já stejnou noci nespím, když já podkrmím Rozu. Takže asi zkontrolu. Zhruba tak ve 12, ve 2, ve 4 a v 6. Ale Roze se fakt jako nají a spí zatím. Takže tohle, když jsem dneska řekla, tak spát nebude. Je to slaný? Dost? Podrbali tak, holčičky, co? Hned brzo bude živáky s mámou mojí, na což se těším. Agátko, v jednom z rozhovorů jste řekla, že jste studovala v Opavě. Mohu se zeptat, jak jste se tenkrát ocitla na opačném konci republiky? Protože v České republice jsou jenom dvě fotografické školy, a to FAMU a Opava. A na FAMU jsem byla v talentovkách, jsem myslím poslední, a v Opavě jsem byla třetí. Protože FAMU je takový velmi zastaralý a nedělají ty nové techniky. A já jsem dávala vlastně akty takovýho kámoše mýho, jakože ztracen muž v Praze, takový barevný. A na FAMU se mi to nelíbilo, po Opavě ano, takže proto jsem byla po Opavě. Chcete zeptat, jestli fotím, tak ne. Co máte v plánu s dětma, když venku má teď pořád pršet? Střelíme, ne? Všichni. Můžeme si dát nějaký online hry. Jako myslím takhle s váma. Ne, tak mi Kryšpa se zítra vrátí, tak já doufám, že jelikož máte narozeninový den, tak jdeme na masáž s Kryšpínem. My já budu v té školce a pak si budeme hrát, no, vyrábět, dělat bordel, já ho budu uklízet a tak dokola. Je nějaký influencer, který ho ráda sleduješ?
nevadí. To byla flaška. To já ani nevím, teda. To je hrozně těžká otázka. Asi ne. Co ti nejvíc chybí teď momentálně v životě? No nic. Mám zdravé děti, což je nejdůležitější. A kluško, mám vás ráda, ale nelíbí se mi, když oliznete lžičku a pak ji vracíte zpět. Já vás budu na oběd zítra. Nebo jako co? A myslíte, že můj syn jí zelí? Ne. Máte občas problém s lidma, co vás fotí, když tomu rozumíte, že se vám to třeba nelíbí? Jo, velmi často. Protože já se nechávám vlastně, jako když jsou to pak jako nějaké umělecké fotky, tak mám asi dva fotografie, od kterých to snesu. Z toho jednoho knedlíku prý máš udělat dva menší. Dobře. Poslechnu vás, až nemám musím moci. A už mám vyžitý ruce. Co? Že je knedlík delší než ten hrnec. Jste super, dáváte pozitivní náladu. Vy jste mi taky někdo chtěl někdy přidat, byla bych ráda. Chybí ti spánek? Strašně. Chybí mi spánek, chybí mi jídlo, chybí mi všechno. Parfém Angel je pecka největší. To jsem hrozně ráda, můžete se těšit na Vánoce, bude nějaká speciální ještě věc. Ale Vánoce jsou ještě fakt za dlouho. Chodíte aj na Slovensko, pozdravujem. Ani ne, teďko jsem dlouho nebyla na Slovensku. Jestli by si chtěla zaokrouhlit děti do čísla 4? Ne. Děkuji. To jako už vím, že ne. Vánoce za 20 týdnů, jo? Z toho, tak neděste, nemáme mít rozmazané děti a nemáme jim po tolik dárků. Jestli máš tip na pánskou voňavku z parfénu. Ty, Pepi, řekni, ty to používáš. 756. No, to je super. Jsi tak úžasná a pozitivná. Jakou plánuješ další dovču? Žádnou. Už nechci, já chci být tady, kde mám lidi, co mi pomáhají. A už nechci nikam. Sama bych jela nikam. Chci jít do Lázní Luhačovice, proč si myslím? Jsem říkala celý Španělsko, že se tam starý o záda, takže bych se tam chtěla jít, je strašně malý záda. Třeba na týden jet odpočinok. Sleduje vás moje maminka, vždy si nechá zinfluencerovat do všeho. Odmídla, když mi ukazovala na ruce po kytky až po aviváš. Mám chtěla říct. Tak, takže jen se nemůžu, ukončíme. Kolik to máme lidí? 4700. Tak by si tak od nyní mohla slíknout jako na OnlyFans. To bylo něčím zajímavý. Ne, očičky, já vám strašně děkuju. Myslím si, že se musíme navzájem podporovat, protože prostě to není jednoduchý ten život, no. Ne, ještě to neukončuju, já třeba mi ještě něco napíšu. Já čekám, že se začne vařit voda na ty knedlíky. Já zítra vám to samozřejmě všechno ukážu, jak to dopadlo. Jestli je Vincent tak super, jako je hezký. Je hodnej. Já jsem mu teda v pátek se mu volala, jestli by se nemohla přijít na 5 minut pohlídat Rozu s Mijou, že musím odvíst Rozinu kámošku. A on jako řekl, že jo, volal mi v 7. Já říkám, no v 7 ne, až v 8. A on, ty vole, pátek asi ne. A říkám, tak to promiň, vůbec nevím, co je za den. Takže Vincent asi teď v pátek vyráží někam ven. Tak co mi nevyrážel, je mladý, že? Já mu to jenom závidím. Mám nakazit myčku, když se kouká 4000 lidí. Všichni čekají nějaký drama. To někdo píše? Jo. Je
Jako jaký drama? Nevím. Jako, že to mám třeba rozřezeného Jarmíra, jo, nebo... Já se omlouvám blbárním novinářům, že to z tohohle asi článek nevycucáte, i když je odrazila jsem toho kasmu, no, ale... Jinak nic moc. Co se tam děje, ty krutíš hlavu? Tak, voda na knedlíky, pojď nic. Kdo ze sourozenců je povahově nejvíc podobný mamce Veronice? Jsi já, bohužel. No, mámu, my jsme se vlastně neviděli, my jsme přiletěli od nás vzala na letišti a pak jsem jela k doktorce dětský ráno s Rozou, ale celý víkend byla někde v práci, tak se těším, holky, to mi budete závidět všechny. Víte, co se stane zítra večer? Pardon, já půjdujím, já mám fakt asi hlad. Zítra večer se stane to, že já se vyspím celou noc, protože máma si vezme Rozu na noc. A to, co já udělám, já se budu v 8 večer lehnout, zapnu si Netflix a z té postele nevylezu. Možná si objednám i, já si budu mít ty dvě děti, tak to je jedno, objednáme si s dětma prostě třeba KFCčko do postele a budeme jenom ležet. A já prostě nebudu muset v noci stávat a možná si pak dám poprvé v životě prášek na spaní. To je dobrý, ne? Dřív, když jsem měla Miu, malou, tak když jsme jí s prachařem někam udali, tak jsme šli, víte, já jsem nedělala někdy knedlíky, a mám tady takovouhle věc, tak jsme šli do baru. Tak to fakt nepůjdu. Tak. Přesně tak, Aguš. Velký chápu, co? Závidí mě někdo? Kolikrát se malá budí? Jde spát v 9, o půlnoci, ve 3, 6. A osolila jsi tu vodu? Jo. Málo. Díky za živák, už nám chyběl. No tak se těšte v úterý teda, tady, když vás je tady tolik, tak v úterý si uděláme salát s melounu a od září jsme se rozhodli s Pepínem, že ty živáky budou pravidelně, budou určitě jednou týdně, někdy i dvakrát vařící, nebo opravdu se chci zaměřovat na celou dětskou, na dětský jídla, ale takový, aby to mohlo jíst. 4měsíční, 6letá, 12letý, aby se to prostě vždycky dalo jenom nějak trochu něčím přicmindnout a abyste se prostě v té kuchyni jako nezbláznili. Už se těšíme. Já jsem se to nestopla, že jo? Já nemám hodinky. 19:55, jo? Myslím, že zhruba 10 minut z každé strany. Dobře. Kdy budeš dělat ten melounový salát? Úterý bude živák. Asi nebude večer. Bude asi nějak dopoledne, ale vy se ještě pustíte zpětně. Je to strašně dobrý a je to úplně primitivní. A hodím vám recept. Hodím. Naprosto soucítím, jsem sama se třemi dětmi, ta únava tam je. No, já jsem dneska přemýšlela, jestli se budu malovat a pak jsem si říkala, takže bych se nám musela malovat, protože jsem se odličila, takže bych šla spát o 2 minuty později, ne. Sama se třeba dětme, no, vám rozumím naprosto. Taky úplně nemám moc lidí, co mi pomáhají. Zdravíme z Bulharska, děkujeme za živák. Manžel šel raději hlídat děti. Než poslouchat tu krávu Hanekovou. Jsme sladký. Až knedlíky vyplavou na hladinu, povaří ještě 3 minuty a jsou OK. Holky, kdyby tady měla někoho, jak vás jako slyším, jak dobře vaříte, kdo by si chtěl se mnou zavařit, kdo by chtěl přijet ke mně domů a zavařit si tady se mnou, tak napište do mailu, napište mi do zpráv, že fakt se snažím na ty zprávy odpovídat, ale, takže jako už jo, já se snažím na ty zprávy odpovídat, ale nejde to vždycky, těch je fakt hodně. Takže kdyby někdo chtěl se mnou vařit, tak přijeďte a
tak napište do mailu hanichova@gmail.com, nebo máte ten mail i nahoře na Instagramu napsaný. A můžete mě poznat osobně, tady můj bordel a můžete se mi vařit. Já zírám, takové vaření to bych nikdy nezvládla. Rozkrájet nití. To budu krájet až zítra. Až to vyndám, tak to propichnu vidličkou a budu to krájet až zítra. Co mám chtěla říct. Aby to nebylo vokoral. Živák s ornelou, jestli nechceš udělat. Jo, s ornelou určitě udělám, ale já jsem spíš myslela s někým z vás. Ornela opravdu totiž perfektně vaří. To je pravda. Takže já už si můžu dávat, to nechci, protože se mi povedlo hoskolik vedlek. Kolik, jaký máme čas? 8 hodin. 55, tak ještě bych tomu dala tak 3 minutky. A ukončíme to. Tak holčičky, poslední dotázky. Doufám, že jsem slyšet dneska dobře, protože jsem si kvůli vám koupila nový mobil. Potřít olejem po vytažení, jo? Olejem? A to furt radí jedna a tatáž? Tak různě. Chodíš ještě na box? Jako kdy? Já boxuju se svým životem. Ne, já jsem ve fitku, já jsem cvičila po porodu, protože jsem byla plná euforie z porodu. Tak to jsem cvičila, ale teď za celý léto jsem necvičila a já si myslím, že bych ani žádnou činku neuzvedla. Budete pít vánoční cukroví? Jistě. Jedí vaše děti všechno, nebo jsou vybíravé? Strašně rozmazlený a vybíravý. Strašně. Mia je lepší. Tady jako třeba zeleninu, když pí ne. Není to jednoduchý s těma mojima dědičkama. Tak už to máme dáhnout, holky? Vyplavali jako. Tyjo, tady mi to krásně kine. Můžu říct, že tam ten druhý jsem přesolila, jsem teď už poznala. Sně. Jestli budeš vařit i u někoho doma? Klidně, jestli mě někdo chcete pozvat k sobě domů, tak klidně uvařím u vás. S váma. To nebudu mít za bordelovou kuchyni. Nevím dávat ještě 10 minut. Někdo píše. Já si teď taky myslím, že to je brdo. Ještě nevaří se teprve 10 minut, knedlíky nechat tak 20. Dobře. Vařím 20 minut. Dobře, tak. Kupárem, já už půjdu dělat ty druhý. Jak vám ukážu boni ještě. Je tady. Boni už. Máš na to dát tu pokličku? Jo? Tak. Vy jste dozrála do báječné ženy. Ježiš, děkuji. Ještě čekáme, až se dojde knedlíky a můžeš jít pozdravit holky. Ale dej si na prsa mobily. Tak. Ona jde pozdravit holky. Tak, takhle s polštářem pojď. Aby holky můžou vidět tvoje prsa, ale třeba tam kouká nějaký kluk. Naše láska, píše tady Dog Resort and Spa. Naše láska, chybíš nám, Bonnie, posíláme pusu. To jsem vám k tomu chtěla ještě něco říct, tady Dog Resort and Spa. Kdybyste někdo potřebovali odložit pejska na hlídání, tak Dog Resort and Spa je úplně skvělý místo. My vám zítra dáme snad video, který jsem tam natočila. Chtěla jsem říct, že Roza nebo Mia byli úplně šťastní, ale ona je to Bonnie tam byla. Roza s Mia o tom nebyli. Ale neskutečný přístup, krásný, čistý, voňavý, si tam měli bazén, fakt to bylo jako boží, Bonnie si to úplně užila. Je pravda, že má trošku jako depresi, že se jí taky stejská po kámoších.
tak jsem ji včera dovolila spát se na hložnice. Což já nedovolila normálně. Jestli hlídají i handicapované pejsky? Určitě si myslím. Napište jim. A máš teďkom ty knedlíky otočit? Ano. Jo. A necháme 10 minut z téhle strany. Pak je vyndáme. Dobře. Kam jdeš? Já myslím, že se pozdravila. Uh-huh. Ahoj. Koukněte, jak mi to tady krásně kine. Co to budete dělat? Jsou mozkový knedlíky. Vybraky pachně. Tak. Udělám poprvé životě knedlíky. A když uděláš poprvé životě knedlíky, tak se pak můžeš dávat. Tak se ještě neuč. Aby ses nemusela dávat. Chápeš? Aby jsem ještě tu neutrácela ten lízek. Za co? Počkej, ty to umyju. Tak, holčičky, tak já myslím, že mám strašně moc děku za to, že master bylo tolik. To je teda moje nejvyšší číslo. Doufám, že jsem... Byla hodná a vás nějak pobavila. A těším se na vás v úterý. Učejte si hezkou neděli, jděte spát brzo. Ať nejsme tak unavený.